Berry, gratulace k první brance za Kladno, přeju ti, ať je to první z mnoha, ale sáhl si, málem to gol nebyl. Jo, já už jsem mi dal gól hlavně předtím, jsem trefil břevno a pak jsme dostali gól a vlastně jsem rád, že už mi to tam konečně spadlo, že šancí jsem měl plno a jsem to zkusil backendem a po golmana na to šlo těžce. Je to o to lepší, že to byl gól vítěznej v prodloužení? Jo, určitě, tak je to furt příprava, ale důležitý, aby to tam padalo v extralize a ne jako v srpnu, ale pro nějaký osobní pocit, nějaký osobní sebevědomí jsem rád, že už ten první gól mám za sebou a už to bylo lepší a lepší. I vzhledem k vývoji toho zápasu drželi jste dlouho vedení 1-0, pak jste o něj přišli, jako byste v tu chvíli vypli dvě akce, dva nedůrazy, co se tam stalo? No před tím prvním golem já jsem trefil břevno, pak nám z toho vlastně odjeli, bo nedáš, dostaneš, prostě se stává. A ten druhý gol jsem to neviděl, to se omlouvám. Toto. Zatím těch branek celkově moc nepadá, proti hlavě jste vyhráli na 3, potom na 4 v prodloužení, v Litvínově žádná a dneska vlastně 3 až v prodloužení. Rýsuje se ta hra toho týmu spíš do defenzivy, nebo je to prostě náhoda, že ty zápasy nejsou zatím tolik gólový? Já si myslím, že spíš náhoda, že máme spíš to oproměňování šancí, že každý zápas máme plno šancí a zatím nám to tam úplně nepadalo, jak bychom chtěli, ale říkám, je furt srpen důležitý, aby nám to tam padalo 10. září, začíná liga, takže věřím, že budeme dávat gólu víc a budeme vyhrávat zápasy. Ty sám, když jsi přišel na Kladno, tak si říkal, že by si se chtěl v extralize zbavit nálepky toho hráče, co spíš jakoby brání a chtěl by si ukázat, co umíš dopředu, což si ukázal volně v Litoměřicích. V tomhle ohledu zatím Kladno, vím, že je brzo, ale naplňuje to angažmá tvoje očekávání. Jo, já dostávám šanci na přesilovce, což před bránou, což je některý můj prostor a mám to tam rád, tam umím ty body dělat, tak jsem rád, že mi tam trenéři dávají důvěru a věřím, že jsem to místo vybojuju a ať už budu potom hrát v jakýkoliv léně, tak prostě ty body musím dělat. Jsem rád, že tady to není jako třeba někde jinde, že čtvrtá jedna hraje 3 minuty, je to takový vesměs vyrovnaný, což jako je super a to mi vyhovuje. Tak on nikde jinde nehraje ve čtvrtý léně, Jaromír Jágr asi. To asi ne, no, to je jenom jeden, no, tak to bude tím. A máte tam i Matyáše Filipa, to je zase hráč spíš takovej hodně bruslivý, šikovný, tak jak vám to vyhovuje ta spolupráce? Jo, super, on je jako mladý kluk, ale je hrozně šikovný, umí nahrát a super bruslí, tož nás jako doplňuje, že i to plno za nás hod bruslí a já jsem s ním prostě spokojený, takže jako asi nám moc stěžovat. Máte za sebou čtvrtý přípravný zápas, zatím si to pořád ještě sedá, měli jste dvoufázový tréninky. Jak je ta příprava tady nakladně náročná, třeba ve srovnání s přípravama, co si absolvoval v jiných týmech? No je to úplně co jiného, než jsem zvyklý byl. Je to náročný, ale upřímně už jsem zažil i horší. Jako. Ale jako má, myslím si, že to tak má nějak hlavu a potu a jsem jako rád, že máme hlavně jako dopoledne, když to je jakoby delší, takže se to odbudeme, pak máme nějaký odpoledne volný, jakoby, že se můžeme pomínat i rodinám, což je jakoby super jako v létě, že nejsme na tom zimáku furt. A trénovali jsme i neděle, vlastně 6 dní v týdnu, což si myslím, že je to změna a věřím, že nám to dobře připraví na to, na září, že budeme výborně fyzicky na tom připravený oproti jiným mužstvům. Je to v podstatě příprava i na to, že v přípravě nehrajete vůbec doma, v sezóně si doma nejspíš ještě dlouho nezahrajete, ale jak třeba hodnotíš atmosféru tady v Berouně, na v uvozovkách neutrální půdě, kde ale bylo hodně kladenských fanoušků? Jo, to byla super atmosféra, tak si přeju, abychom tomu hráli extraligu, protože skladné je to 25 minut, zima ideální, bohužel to tady nejde, ale atmosféra byla super, fanoušci byli hodně slyšet, bylo vlastně vyprodáno, takže si myslím, že srpnu nikdo jiný říct nemůže, takže jako za to my jsme velice rádi.